Kozar ve SpongeBob Simulator. Takže na to. Jdu si zahrát SpongeBob Simulator. Tak v minulém díle, co si tam ukazovali, nebo to není ono. To ono není. To není ono. Počkej, to bude něco jiného. To bude... Vedle. Jo, to je ono. Já mám tu speciální myši. Tak jo. Jdu tam. Jsem tu. A mám 1000 bobek, takže počkat, já si jdu do skinu. A dám si... kam si asi můžu dát? Jedu mi. Já si asi dám tak... s rukavicovou čapkou. A já si mohu vzít. Tak se podívej mě. Můj Xepiákovi. Můžu? Tady nic jako zajímavý asi úplně nebude. Jako nic tady jak je ta kytka, ta lednička a nic jiného. Tak já teď půjdu k Patrikovi. Počkej, neříkej mi, že já můžu chytit tu medvědu do síčky. Aha. Tak můžu. Má docela velký barák. Tak. IP. Já si myslím, že... Jo, tady. Vezmu asi planktona. Vypadám tak strašně. A proč nemá... Ježiši. Tak udělat nějaký malý... A co Sandy? Ta bude mít, ne? Co ona to nemá? Sepiak taky ne. Mr. Krabs taky ne. Karen taky ne. Aspoň jdou utratit nějaký prachy do města. Tak. A jdu do kamarádského kyblíku. Čemu si na tu čepku. Asi jdu utratit prachy, ne? Bo já nevím, já mám 1000 babek u sebe, ale nevím, jak je utratit. Každou zkusím jít do města. Teď. Tam nemůžu. Hej, co když jsem SpongeBob? Na SpongeBoba, na klasického SpongeBoba, když si měním skin. Tak tam z ničeho nic můžu. Chtěl zkusit utratit ty peníze, protože tady někdo bude to auto. Škola. Tady. Tady ne. Ne. Aha. Jo, dobrý. Už jsem myslel, že nahrávání se mi vypnulo. Dobrý. Já zkusím, tady fakt nic není, já mám 1000 babek. Co se tam? Item, tady. Jako si, dám si tě na těch treníkách, to je bomba. Tak jo. Běžím. Myslím, že to pošlák něco můžu to?
No, nemůžu. To zase byl všechno zdar.